Jen pro úplnost je to sice, ale prý už je fit. A tohle utkání je pro Muchovou takovou zatěžkávací zkouškou. 15, 40, a další úspěšný zásah u sítě, takže hned úvodní gem jde do rozhodující výměny za stavu 40-40. Bravo. 15-40 Karolíny dokázaly otočit. Shoda, plus rozhodující bod, volba přijímající. Vysadný point. Break byly vyřešené, ale pozor, v deblu je to tak, že stav 15-40 může znamenat tři break byly v řadě a teď právě přichází ten třetí. O return se přihlásila Strýcová. Hra. Plíšková. Velmi dobré přeběhnutí od Karolíny Plíškové. Počkala si. Ani skvělá práce Karolíny Plíškové neznamená. Proměnění téhle příležitosti, i když tedy teď Plíšková několikrát čelila na střelení, vždycky to zvládla instinktivně. A zase rozhodující výměna. Plíšková musela znovu improvizovat. Karolína Muchová hlavní postavou tohoto gemu a velké stíhací jízdy. Z 0,40 na schodu z pohledu Karolín. A tak se asi nemůžeme divit, že právě Karolína Muchová zkusí ten gem otočit, protože je hráčkou, která se chystá na return. A skutečně můžeme jen podtrhnout to, co už se pro hru. 40-30, ještě jeden setball. První set byl ze začátku opravdu hodně vyrovnaný. Ten
tímhle rozhodujícími získávají Barbory a v důležitém gemu, tak... V tomhle rozložení jsou Barbory asi přeci jenom o dost úspěšnější. Krejčíková vzadu, Strýcová u sítě. Dalo se to očekávat a zatím se to i potvrzuje. 40-15. Další jistá práce, jistý úder Barbory Strýcové. Tak... Pohodě zatlučený míč a po něm skóre 40-15. Barbory drží svůj náskok. 40-15. A je to zejména díky kvalitnímu servisu Barbory Strýcové. I tuhle výměnu měli Strýcová s Krejčíkovou pod kontrolou. Jistá práce od Barbory Krejčíkové. O majitelkách posledního 11. bodu. Zatím se tedy v super tiebreaku ani jednomu týmu nedá. Osm-pět a teď už má Barbora Strýcová možnost zápas doservírovat. Ideální kombinace světové dvojky a osmičky v deblovém rankingu Barbory a tedy tým růžových jsou na matchbolech. Krejčíková si tedy zvedla náladu po té prohře ze singla, tentokrát úspěšně společně s Barborou Strýcovou otáčí závěrečnou čtyřhru proti dvojici Karolína Plíšková, Karolína Muchová, 3-6, 6-3, 10-5. Znamená to, že růžový tým snižuje na konečných 4-7, ale přesto vítězkami úvodního turnaje Tipsport Elite Trophy jsou hráčky okolo Karolíny Plíškové.